Dobrý den dámy a pánové, moje jméno je Veronika Odrobinová, jsem partnerkou advokátní kanceláře GT Legal a specializuji se na pracovní právo. Připravila jsem si pro vás videopřednášku, jaké jsou novinky v roce 2020 v pracovním právu. Projdeme si jednak legislativní novinky jako třeba e-neschopenky nebo e, cizinecké právo a budeme se také zabývat e, křišťálovou koul, koulí legislativy, e, kde nás v roce 2020 bude nejspíš čekat zejména velká novela zákonníku práce, která třeba koncepčně změní dovolenou. E, nakonec jsem si připravila soubor z judikatury, která bude mít rovněž vliv na praxi, jaký budeme v roce 2020 provozovat. Douf Doufám, že se vám moje přednáška bude líbit a dovíte se v ní něco nového, co vám pomůže ve vaší každodenní práci. Předem děkuji za pozornost. Naschledanou.